Jaká herní postava je ti nejbližší a proč? To bude určitě Nathan Drake a kvůli vzhledu postavy, to si myslím, že je ta nejbližší. Ne, já si myslím, že já rád věřím, že Spider-Man, taková ta, jako že kdybych dostal super schopnosti, tak bych se přeměnil na Spider-Mana a ne na nějakého Thanose záporáka, takže jako taková ta hravost, snad Spider-Man, snad je to Tom Holland. Vlastně ne Tom Holland, chtěl jsem říct Peter Parker, ano, Tom Holland, přesně tak. Jaká je tvoje nejoblíbenější fráze nebo slovo, které teď nejvíc používáš? Toho já se vždycky děsím, že když to používám hodně, tak to lidi otravuje. Teďka nejvíc asi, pokud tohle není ta nejúžasnější věc, kterou jste dneska viděli, tak mi ukažte, co jste viděli. To je teďka taková ta ohraná fráze, kterou říkám často. Za co zbytečně moc utrácíš peníze? Skinny do free-to-play her. Neukazuj to mojí mamince ani mojí přítelkyni tyhle videa, jo? V pohodě, je to mezi náma dvěma, že jo? Nepůjde to ven, ok, fajn. Jak by si trávil svůj život, kdybys teď měl na účtě 100 milionů euro? Já myslím, že stejně, já bych konečně možná vyzkoušel si zahrát golf, ale já vím, že to bude znít strašně otřepaně, jo, ale já víceméně si žiju takový spokojený život, že bych moc věcí neměl. Jak říkám, ten golf bych chtěl zkusit, no. Ale tam ne, že by tam byla vstupní bariéra 100 milionů euro. Jak by vypadalo tvoje peklo? Dělat každý den fixní dobu, ve stejný čas, tu stejnou věc, nekreativní práci. To je moje peklo, kterého jsem se... To mě motivovalo, abych začal dělat svůj YouTube kanál. To je fun fact, že jsem se tak strašně bál, že budu dělat to, co jsem vystudoval, že jsem začal kreativně tvořit. Takže to je moje peklo. Proč tě mají tvoji přátelé rádi? Jací přátelé? Já bych to u tohle nechal. Co nebo jakou věc v sobě musíš každý den překonávat, abys mohl 100% fungovat? Řekl bych, že to je taková ta prokrastinace, vůle dělat všechno, jenom ne to, co je třeba maily a všechny tyhle srandy, takže takový ten vnitřní sterek, který říká, ale když si zahraješ to Path of Exile, tak dneska ti to fakt půjde. Takže to je takový ten bastard, kterého každé ráno musím zmlátit, ale jinak pak už se do toho nastartuje a jde to líp. Kdyby si mohl navrhnout svoji ideální hru, jak by vypadala? Hrál jsi někdy Factorio? Oni už ji udělali tu hru, totiž. Jako, kdybych ji měl navrhnout, tak jako už mi vyfoukli, bych udělal nějakou čínskou kopii, ale Factorio je moje ideální hra. Popiš svůj život jedním Twitch emotem. No, tak to je Pepe Love, to je definitivní Pepe Love, tohleto. To myslím, že není co vymýšlet. Co považuješ za svoji zatím nejlepší investici? Já bych řekl, že moje nejlepší investice je to, že jsem začal loni psát tu knížku. Protože nejenom, že jsem teďka vstoupil do takového jiného odvětví a zkouším něco, co jsem nedělal, ale mě to tak strašně moc naučilo a ukázalo, jaký já jsem vlastně, že se ještě pořád mám co učit. Ukázalo mi to takový ten postup o disciplíně, o sebezlepšování, takže bez výsledku té samotné knížky je to ten proces toho psaní, to bylo super. Jaký byl ten jeden fail, ze kterého ses nejvíc poučil a jaká byla ta lekce? Koupil jsem si kolo, na kterém jsem byl jednou a koupil jsem si kolo, které mělo i brzdové, takové ty kotoučové brzdy. Jednou jsem na tom byl. A jaká je ta lekce? Ta lekce je, nekupuj si kolo, když víš, že na něm nebudeš jezdit. Za poslední 2 roky změnil jsi na něco úplně názor? Znáš takové ty, jak jsem říkal, takové to suché maso, taková ta prošlá žvíkačka. Jerky se tomu říká, takové ty pálivé, hnusné. Nesnáším to pořád, ale méně, to je taková moje jako největší životní změna, že jsem to fakt nenáviděl, ale teďka jako už jako si, kdyby nastala ta zombie apokalypsa a já našel ten balíček, tak asi neumřu hlady. Co je v tvém oboru ta nejzbytečnější rada, kterou slycháš opravdu často? Nikdy nepřestávej. Já si myslím, že přestat je naprosto validní point, že než ho nechat, protože to nejde, je úplně v pořádku. Člověk se většinou z těch failů naučí mnohem více, takže když to nejde, tak jako zkus to, ale když to fakt jako nejde a úroky a všechny možné půjčky a tak dále, žena hoří a dítě pláče, tak jako je možná často pustit. Naučil ses v poslední době na něco říkat ne? Mně přijde, že tak trošku na všecko. Já si myslím, že jsem tak trošku zdrznul totiž. Jen tak lehce, jakože tím, jak asi dostávám trošku takovou tu pracovní sebejistotu jako v tom, co dělám a jak se posouvám, tak si říkám jako takové to ne je často mnohem silnější než takové to ano, jestli to dává smysl. What?
Že zkrátka, kdo to řekl? Ty jsi mi to možná řekl, nedefinuje tě to, na co říkáš ano, ale na to, co říkáš ne. Ty jsi mi to říkal, to je tvoje vina. Takže na spoustu věcí a je to tvoje vina, Michale. Dali ti hry něco, co jsi převedl do života? Já kdybych to měl vyjmenovat, jo, tak to myslím, že jako, tak dobře, management týmu, anglický jazyk, schopnost pokračovat i přes překážky, teďka udělá nějaký ten editor střih a budeme pokračovat a potom 1 hour later. Barvy, následně jsem se naučil kombinovat více věcí dohromady, MMORPGčka jsem pochopil, ne prostě obecně jako od social skills přes praktické dovednosti, přes cizí jazyky, přes to, že prostě když máš před sebou problém, tak to není problém, ale je to vlastně ta zábava, úplně všecko. Jako já nechci působit jako trošku takovej hippie, jo, ale jako já bych řekl, že správné hry jsou řešení vlastně na úplně všecko. Čeho nejvíc lituješ? Toho, že se někdy hodně ponořím do práce a neužívám si třeba ten den nebo tu chvíli tak, jaký je, a že se soustředím třeba, já mám hrozně život naplánovaný, já třeba jakože vím zhruba, co budu dělat další plus minus 3 roky a vím, že abych toho dosáhl, tak musím fakt makat. A často mi tak unikají takové ty hezké momenty, na které si zpětně třeba vzpomenu za týden, říkám si, kruci, to kdybych jako nebyl to ten moment, za který se tak těší, jakože jsem si ho měl radši už více. Že taková ta moje trošku netrpělivost to je podle mě velká součást tohohle. Kurňa, to bylo deep, ty vole, ten pust nějakou veselou hudbu teďka, ať ty lidi nerozpláčou. Jakou jednu věc bys na sobě chtěl změnit? No, to je ta netrpělivost. Moje maminka mi vždycky říkala, že kdyby mě posadila na 2 minuty na židli, tak mě tam neudrží. Já prostě furt musím něco dělat, pořád musím jako, taková ta hyperaktivita, neroztěk. Jako na jednu stranu bych to chtěl změnit, na druhou stranu jsem to tak trošku osedlal a naučil jsem se to využívat pro svůj vlastní prospěch. Takže tohle bych asi chtěl, takové to pochopení pro tu situaci, jakože za hodinu už to nebude mít smysl, je to v pořádku, stačí to prostě přetrpět a pak budu moct dělat to, co je důležité. Představ si, že můžeš streamovat na tom největším billboardu na Times Square. Co bys řekl lidem? Počkej, ještě vyřeším alternativní odpověď. Nastavte si homepage madman.gg/Stera. Děkuji. Zdravím Times Square. Tam se týpek poblil, já jsem tam byl jednou a neskutečně jsem tam poblil nějaký úplně ožralej cápek na takových těch červených schodech. Mám k tomu hezké vzpomínky, no. Takže tomu týpkovi bych to osobně řekl, ať to jako dá svůj život dokupy. Tímhle způsobem přesně. Ti lidi si budou myslet, že jsem úplnej dement. Super, Flygas řekl, že sub stojí pouze 4,99, takže... To je lepší odpověď, hej, to je lepší odpověď, už je to video venku, kruci jsem mu to měl ukrást. S tím, co teď víš, co bys poradil svojí o 5 let mladší verzi? Nic, vůbec nic. Já jsem to viděl, ten film, ono se jmenuje Návrat do budoucnosti. Já bych si něco poradil a pak by se moje maminka do mě zamilovala. Ne. Tak jak se to stalo, tak jak všechny ty faily, všechny ty úspěchy, tak mě to dovedlo přesně tady, kde jsem. Já jsem spokojený, žádné takové. Řekl bych, o 5 let nic, o 10 let bych řekl sobě, už si ostříhej ty dlouhé vlasy. Ty máničko jedna. Protože já jsem měl vlasy, když jsem si je dokázal takhle chytit rukou. Ta fotka se nikdy nesmí dostat na veřejnost. Co děláš, když se nemůžeš soustředit, nebo když je toho na tebe zbytečně moc? Já většinou začnu dělat tu věc, ze které se cítím, že je toho na mě moc. Já mám takové pravidlo, já nevím, kde jsem to už úplně slyšel nebo tohleto, ale já začnu na 5 minut to dělat. A když začneš na 5 minut, tak překonáš takovou tu vstupní bariéru toho, proč to bylo děsivé a najednou ten problém vyřešíš a už to na tebe netlačí. Takže já takovým velmi tvrdohlavým přístupem jdu skrz tomu problému a ono to většinou vymizí, no. Ale přiznám se, že když je mi jako hodně smutno, tak se dívám na svoje sestřihy měsíční z Twitche, protože za ten měsíc, i kdybys byl úplně nejnevtipnější člověk, tak tam pár perel je a člověk se řekne, ty možná to není tak ztracený se mnou. Takhle nějak k tomu přistupuju. Co děláš, když si potřebuješ zvednout sebevědomí? Dívám se na své sestry a říkám si, ty vole, to vůbec není špatný. A oni, někteří lidi dělali obrázky, kde ty moje hlášky psali. A víš co, já už to dělám 5-10 let a pak na většinu jsem zapomněl a pak si říkám, to jsem řekl, to jsem udělal, hergot, to není zas tak špatný. Takže jako tohle je úplně nekonečná studnice mé sebevědomí, když potřebuji jako fakt pozvednout, tak říkám, je to dobrý, je to v pohodě. V jakých situacích nad sebou nejvíc pochybuješ? Kdykoliv se podle mě pouštím do něčeho nového a já to dělám kontinuálně, že já se furt, kdykoliv začnu být v něčem takový, jak to říct, komfortní, že řeknu, hej, teď tohle už mi jde, tak v ten moment to zkusím udělat jinak, začít dělat něco jiného, protože to teplo toho komfortu je strašně nepříjemné pro mě a já chci chlad toho neznámého a v momentě, kdy nad sebou
pochybuju, tak to znamená, že se mám něco naučit. A když se mám něco naučit, tak to je zábava. Takže v ten moment, já to asi neberu tak špatně, jakože moje pochybnost neznamená špatný pocit, já si ho asi tak trošku přetransformoval do něčeho, hej, tohle je vlastně fajn. V jakých situacích se cítíš, že máš věci naprosto pod kontrolou? Když je můžu naplánovat. Já jsem člověk, který má vždycky plán. Já mám prostě fakt jakože takový úplně seznam pomalu věcí, které jako vím, že se budou dít. A já když se podívám úplně, teďka musím udělat tohle a já přesně, třeba jak když jsem byl mladší, tak jsem dělal tak, že jsem usínal a celý druhý den, který následoval, jsem si naplánoval od toho, že si musím koupit jízdenku, že musím si vzít tady tenhle sešit a prostě pak jsem jenom ten den vlastně prošel takovým tím stylem. Takže vždycky je důležité mít plán a pak je to taková klidná nuda, dal by se říct. Kdybys měl udělat TED Talk o něčem jiném, než je tvoje primární zaměření, o čem by to bylo? Obsaní knih. Já bych o tom dokázal mluvit dny. Jak moc já jsem strávil času nad tím, že jsem poslouchal mnohem chytřejší lidi a ono se to ve mně nějak zachytilo. A moje primární zaměření je YouTube a Twitch, ale prostě teďka ty knížky jsou pro mě taková zábava, že já bych obsaní knih mohl napsat knížku pomaličku. Takže tohle by bylo, a to by byla velká sranda, ale nemyslím, že by to někdo poslouchal, protože jako já jakmile se rozpovídám, tak se nezastavím. Podívej se na mě, už zase mluvím a už zastav mě. Dobrý, klid, jdeme na další otázku. Jaká věc pod 100 euro nejpozitivněji ovlivnila tvůj život za poslední rok? Víš, co jsem si koupil? Já jsem si koupil, a to bude úplná blbost, a ono to je úplná blbost. Já jsem si koupil, dobře, nekoupil jsem si to sobě, koupil jsem to přítelky na Vánoce, abych to obohájil, tu cenu, ale koupil jsem si nůž z damašské oceli. Víš, co to je? To je taková prostě úplně krásně skládaná, vypadá to jak marble, nevím, jak se řekne český mramor. A prostě to je nůž, který položíš na to pomyslné rajče a ten nůž projede stolem a prostě to vaření je taková radost. Takže to úplně, víš co, znáš to, jak prostě vezmeš to rajče a začneš to krájet, to rajče se rozve všude, nic nerokrojíš. Tohle fakt jako to je úplná radost. Jako já mám velmi rád vaření, ale tohle teda jakože otevřelo spoustu nových obzorů a říkám si, nepotřebuji těchto nožů třeba 12? Kdyby ses mohl reinkarnovat jako cokoliv, věc, osoba, zvíře, co by to bylo? Mě teda fakt zajímalo, co na tohle odpověděli ostatní. A tak já odpovím jako retard. Já když jsem byl menší a hodně malý, takových 5, 6, 7 let, tak jsem vždycky jako říkal, já bych chtěl být kosmonautem, já bych chtěl být. A jednoho dne jsem řekl, že bych chtěl být veverkou. A nejsem si jistý proč, ale to je teďka takový náš rodinný inside joke, že prostě jsem chtěl být veverkou. Takže jako asi jako na blbou odpověď, teda na blbou otázku, asi teda veverkou, no něco na tom asi bude veverkou. Nebo kámen by byl taky fajn. Kdybys mohl cestovat časem a musel bys tam zůstat na pořád, kam bys se vydal? Já myslím, že všichni máme takovou tu vizi, že bys šel do toho středověku, že? A tam bys byl ten dvorní mágus, že znáš úplně takové ty věci, jako jak vyrobit baterku a jak jako rozsvítit a tak dále. A já myslím, že by mě upálili, takže já bych skočil do budoucnosti normálně. Já bych skočil tak, no počkej, zas moc ne, ať ten svět ještě existuje. Civilizace, tak teda tak 5 let do budoucnosti, pak už to vidím trošku bledě. Tím pádem, ať si využívám ty pokročilé technologie a tak dále. Takže minulost asi ne, by mě sežrali a upálili. A v budoucnosti tam bych si jenom užíval, to myslím, že dobrý. Kdyby o tobě v Hollywoodu natočili film, jaký by měl název? Počkej. Hodný, zlý a ošklivý v jednom. To je ten hollywoodský název. A pro hlavní roli by nehrál Clint Eastwood, ale hrál bych i já.